Neslyšíte, mamo? Krava bučí. Tož stáni, Janíčku, nanosí krmení a vody, já musím na pole. Vidíte, mamo, já vám to pořád říkám. Kdybyste ji odvázala, napase se sama. Ale Janíčku, teď ona by se nám zatolala. A kdo ví, možná a jí ztratila. No a? Aspoň by vám ubylo práce, bez tak furt říkáte, že jí máte moc. Chlapče můj milé, ty by ses měl oženit, nebo z tebe celé život nic nebude. Hmm. Já už na tu tvoju Lenoru nestačím. Já bych se aj oženil. Co o to? Ale kde vzít nevěstu? To musíš ven, chlapče, mezi chasu. A, to jsem byl předloni. Žádnou jsem ani kvótkem oka nezahlídl, jenom samý děvčata od nás z dědiny. Tož já jdu ke kravce. A ty zatím staň z pece, pomůžeš mě na polu. No já. To se řekne, staň z pece. Já. Ta věžka. Člověka z toho málem chytá závrať. A nepak. Ještě bych spadl, něco rozbil a sebe třeba aj zabil. Depak. Zůstanu tak. A nebudu nic dělat. Aspoň nic nepokazím. Slyšíš, Kordulko? Prober se. Poledne je na krku a ty ještě nejseš ani oblečená. Co zas máte, mamněnko? Co bych měla, práce čeká. Když si neuvaříme, nebudeme jíst. Zrovna jsem si myslela, že se vdávám. Měla jsem na sobě všecko nový. Zlatem a perlama vyšívaný. Jako nějaká kněžna. A jela jsem ve zlatým kočáře. A ženich vedle kočára na koni. To byl fešák. To já jsem zas podojila a nakrmila krávy, slepicím nasypala, husy a kačiny vypustila k potoku. Práce a nic než samá práce. Myslíte vy, maminko, někdy na něco jinýho? Myslela bych, Kordulko. Ráda bych na jiný myslela, ale pro samý skákání kolem tebe a hospodářství. Nemám na to kdy. A to já, maminko, myslím. Furt myslím. Já si třeba představuju, jak se jednou vdám a budu mít muža a ten mě bude na rukách nosit. Kordulko moja sem, kordulko moja tam. Tak už dost. Až si takovýho ženicha seženeš, ať se o tebe stará. Ale mami... Ale včel mě pomůžeš při vaření. Děvče, který neumí ani buchty napíct, se nikdy nevěstou nestane. Tam je mouka a cukr, tam jsou vajíčka, máslo a tvaroh. Já musím ještě ke koni. A ty zatím připrav těsto. Ale maminko, že vy to tak ani nemyslíte. Vždyť vy jste taková šikovná. Práce vám pod rukama zrovna mizí, já bych vám to jenom kazila. Však se taky naučíš. Vždyť vy to všecko stačíte sama. Tož tak ty o mě myslíš? Tak mě dobře poslouchej, dceruško moja. Buď ty buchty napečeš, nebo ještě dneska půjdeš do světa. Naučit se práci! No ne... Těsto na buchty... Ale... Když já se tak akorát stačím oblíknout... Maminka mě pošle do světa, celýho cizího, a já v něm dozajista zabloudím. Ale...
ale nezabloudí. Já se vdám a muž se o mě bude starat. Co je ti? Co se stalo, Kordulko? Co plačeš? Pro svůj život ztracené, maminečko moja zlatá. Ztracený život? Já jsem si tak myslela, jak se vdám, že jistě budu mít děti. Vlasy mě zešednou, mladost se ztratí, nastane staroba. A nakonec, maminečko moja zlatá, nakonec aj umřu. A kde máš připravený těsto? Tak se dobře podívej, Kordulko, jak se buchty dělají. Dostaneš pár na cestu a můžeš si jít toho ženicha hledat. Janku, stávě! Slyšíš? Stávat! Co je? Hoří? Hoří! A už aj dohořela. Moja trpělivost. Vždyť ty bys mě to ještě jedenkrát vyčtl, že jsem tě špatně vychovala. Tak, přesedat. Co? Mamo, vy mě chcete vozit na tragaču? Chcou? No, pane, to si dám teda líbit. A co tak najednou, maměnko? Tak, přesedat. No. Já. Tak, tady máš na cestu. Děkuju. A jedem. Mamo, to je motika. Co s tou motikou, kam mě to vezete? Na pole, budeš dělat jako druzí. Mamo, ale to já neumím. Však se naučíš. Maměnko. Žízeň mám, vytrávilo mě už taky. Mamo! Maměnko! Neslyší. Bylo pořád řečí, až to okopeš, přinesu ti jídlo. A jsem okopal už všecko, kam až jsem motiko dosáhnul. Mamo! Včil už ani nekopnu. Tak. Jdu a hledám si ženicha. A ty se mě aj pozdáváš. Jak ti říkají? Nepovím, nechcu. Ale ty povíš, povíš, až se rozmyslíš. Však není žádnej spěch. Já jsem Janek. No vidíš, a je to. Tu máš, vem si. Děkuju. Mě říkají Kordulka. A co ty tu sedíš, Janku? Mě vyhnala maměnka do světa skrz lenost. Ale já si říkám, co? Vdám se. Ať za mě pracuje muž, ne? Janku, vem si mě.
Nevemu. Nechci. Ale ty vezmeš, až se rozmyslíš, víš? Tož možná, že vemu. Tož na, vem si. Ale dali jsme si slovo. Tož já dali. Ty, Janku, dej mě hubičku. Čili když si mě budeš brát, tak už můžeš. Nedám. Nechci. Ale ty dáš. Tož. Teď máš. A včil, pojď, Janku, ať si zas můžeme doma odpočinout. No, Janku, snědl z buchty, včil už jít musíš. Já jsem myslel, že bysme počkali, až pro mě přijede mama s tragačem. Tož, ale když myslíš, pojďme. No já, ale kam? Tam? Nebo tam? Tož, z domu se jde tudy. Tož, já myslím, že dom musíme zas tam. Tož, pojďme. Počkej. Už mě nechcou nít. Kolem samá hloština. Cesta nikde žádná. Ty, Kordulko, nemáš ještě buchtu? Nebo aspoň buchetku? Žaludek mě kručí. Nic mě neříkej, Janku, my jsme zabloudili. A večer máme na krku. Nepláč, Kordulko. Jdeme už dost dlouho, někam dojít musíme. Co s náma bude? Kuliši a lišky nás po lese roznesou. Janku, s našou svatbou je konec. To snad ne, Kordulko. A co chceš dělat? Tož nejdřív si sedneme. Co? Včil jsem si vzpomněl, jak mě moja mama jednou povídala pohádku, taky o Jankovi. Tož povíde. Tož ten Janek, když se dostal do šlamastiky, a my jsme ve šlamastice, ne? No. Tož ten Janek vylezl na strom. A ty myslíš, že to pomůže? Tož co já vím, ale zkusit bych to mohl. Zkus to, Janku. Tož já. Počkej. Když to jsou takový tenký proutky, by mě to ani neuneslo. Tam jsou trochu větší. Zkusím to tam. A nebo tamhle. Počkej. Já se zatím trošku natáhnu. Odpočinu si. Mm-hmm.
si. Máme pomocníka. Co? Lidi dobří. A co jsi myslel, strašidla? Já jsem zabloudil v lese. Kordulku jsem ztratil kdesi v Hoštině. A od včerejška jsem nejedl. A které pak ty jsi? Jak ti říkají? Janek. Tak Janek. No. Lidi dobří, podarujte mě něco dobrýho k jídlu. Podarovat? Já se hlady nemůžu hnout z místa. To víš, že tě nakrmíme, Janku. Žádný strach, Janku. U nás se dobře najíš. Naša mama, to je nějaká kuchařka. Tak, tu máš. Vypadáš na silného chlapíka. No, nenech se povízet. Jo. Chudná, Janku? No, já. Po takový noci v lese. Já už jsem takový posnídání nečekal. Chodíš světem, Janku. Pověz, co je novýho? Co jsi zažil neobyčejnýho? To víš, my jsme tady zarytí jak krtci. Z lesa se nedostaneme, jak je rok dlouhé. Tož... povím, co vím. No. Třeba... jak jsem měl takové hlad, až mě krutilo v břuchu. Cože? No? Je vidět, že jsi veselý chlapík. No, nevím, co je veselýho na prázdném žaludku. Tož nenech se popíset, Janku, a povíde. Tož co bych vám ještě řekl? Třeba, jak jsem lezl na strom. No, anebo jak mě bolely nohy. Tož ty si z nás ještě budeš dělat blázny? To ne. Já pěkně děkuju. Já už zase musím jít. Tak. A kam pak, kamaráde? Tak to by u nás nešlo. Přijít, nechat se nakrmit a ještě se nám vysmát. To ne, já vám za to pohoštění pěkně děkuju. Co jsi pojedl? To musíš odpracovat. Lidi dobří, já tady nemůžu zůstat. Co by tomu řekla Kordulka, dali jsme si spolu slovo. A mamněnka, ta má jenom mě. A hýbaj do práce. Prosím vás. Bude ta? Tož, jak? A kde mám začít? Pojď. Až naplníš uhlím... všecky ty pytle. Budeš mět odpracovaný. Tož já. Zrovna jsem ji hledal. Což se do toho budu muset pustit. Jináč mě z toho lesa do zajista nepustí ho. Janku? Což já? Janku? Já. Janku? Thank you.
Janku? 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 Janku můj. Kuliši a lišky tě utrápili. Už tě nikdy neuvidí. Co plačeš? Takové krásné den. Ptáčci jsou samá písnička. Sluníčko podle toho. Když já jsem ztratila svýho ženicha, Janka, v lese se mi ztratil. Neplač. Neplač. V lese zmizel, v lese se zas ukáže. A kdyby se aj neukázal, já vím zrovna o třech ženiších. Co je mi po třech ženiších? Já mám svýho Janka. Zrovna včera jsme si dali slovo. Tož víš co, děvčičko? Nebudeš tu přece tak zbůdarma sedět a cedit slzičky. Pojď se mnou. Uvaříme bramboračku s hříbkama, napečeme buchet a kdo ví, třeba aj něco vymyslíme. Tož pojď, děvče. Pojď. Ty buchty se ti, Kodulko, moc nepodařily. Radši je zanesu synkům do lesa sama. Na tebe by se mohli ještě zlobit. O, polívčička. No, ta už je lepší. To víš, celý den těžko pracuju, co aj dobře pojest. Ty buchty mě mrzí, jo, babičko. Ale to nic. To nic, však se naučíš. A včel taky pojezd ty. A odpočin si. Až se vrátím, můžeš mi zas povídat o svým Jankovi. Kdybych já věděla, kde, nečekala bych. Za svým Jankem Jankovatým zaletěla bych. No, tak Janku, svůj dluh už máš odpracované. A můžeš si jít kam chceš? Jo, vám se to řekne. Je zas večer, že žaludek vyvádí víc než ráno. Tati! Lehká pomoc, Janku. Tati! Pojď s náma. A v noci s náma můžeš hlídat milíře. Rádi tě mezi sebe vememe, když chceš práce se postavit, umíš. Dobré večer. Dobré večer. Vidím, že máte pomocníka. Však jsem si myslela, že budete mět. A jsem víc jídla přinesla. Tu máš, Janku. Je. Vy mě znáte, babičko? No, znám. A neznám. Já vím ledaco. No tak jes. Jes, Janku. Jes. No jes. Jes. Jes? Co řekne? A potom zas všecko pěkně odpracovat, co? A co jsi čekal? Thank you.
Jidíško, Duko, umíš už dělat buchty jako široko, daleko žádná. A víš ty co? Zanes chlapcům jídlo dneska, ty bolí o mě nohy. Ráda, babičko. Ale neznám cestu. Pořád rovně po pěšince, ta tě dovede. Hned budu zpátky, babičko. Kdo ví, jestli. Dobré večer. Dobré večer. Podívejme, jaká hezká děvčička. Nesu vám večeřu. Tož takovou. A u takový kuchařky to si dám říct. Bratři, pojďte sem. Dobré večer. Dobré večer. Dobrý pochutnání, uhlíři. No, to si dáme říct. No, panečku, ta je. A kde se nechali Janka? Ale... Janku! S váma je tady Janek? No, dělá to s náma jeden, co říká, že se tak jmenuje. Ale po světě běhá Janku. Bylo tam ještě pár špalků. Nechtěl jsem to nechat na zetřek. Tak co říkáš, Bůh tam, Janku? Panečku, ty jsi. Tak takový mě naposledy přinesla. Moja... Kordulko! Janku! Kordulko, moje zlata! Tož ty jsi tady, Janku? Tož já. Já si pro tebe můžu oči ale... vyplakat! Utožit se, uvzdychat, no počkejte! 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 Za nima! Ať tam neuteče! No za nima! Počkejte! Blodíte jak tělo bez duše, sousedko. Pojďte na kus řeči. Dobrý den. Dobrý odpoledne. Copak, že máte dneska na smutno? Jak ten čas běží, je mě čím dál víc smutno po té mé kordulce. A dneska mě ten smutek drží jak ještě nikdo. Ale, snad byste neplakala. Kdyby tady ty naše děťátka byly, mohli bychom si tak sednout a popovídat si. Tož vidíte. A vemte si buchtu. Jsou právě upečený, ještě teplý. Ty jsou. Jenom se na jazyku rozplývají, jak ze samých mandliček. Kdyby takový moja kordulka uměla píct. Však já to znám. Taky mám o Janka strach. Říkám si, kdo ví, kde bloudí. Ale taky si říkám, že svět ho třeba naučí. Že z něho tu Lenoru vyžene, když jsem já doma byla na něho krátká. To je taky jediná má naděje. Jeste. Čerství jsou nejlepší. Jsou, do takových netřeba nutit. Ale... Co když ve světě zablodí, jo? Co když se někde ztratí, jo? Každé ví jinou světa stranu. No, já neříkám radši nic. Ale kdo jedno ochutnal buchty z Hané? Smakovou nádivko. S hřebíčkem a s kořicou. S citronovou kůrkou a mlíkem. A zadělávaný loňským medem. Takové člověk se nikdy nestratí.
Ta chuť ho vždycky dovede dom. A ty naše taky, uvidíte. Podívejte se tam. Tož vidíte. Šli, až se potkali. Tož my jsme zas tady. Kardul, to moja! Mámě, to Janku, vítám. Vítám tě. No, tož posaďte se. Tak jste se potkali, děti. Tož my už žádný děti nejsme. A potkali jsme se tady, kousek za dědinou. Už to bude rok. A taky jsme si říkali cesto, že bychom se mohli vzít. Teda mě svatbu. My se máme s Jankem rádi, že? No. Co plačete, co se stalo? My tady věčně nebudeme. Děti nešťastný. Kdo se o vás bude starat? Kdo vás bude živit? Jak kdo? Ruce máme zdraví, uživíme se sami. A o svatební koláče se taky starat nemusíte. Napečuje sama. No. Cože? Co to povídáte? Tak dost už naříkání. Na pořádný svatbě má být veselo. Za svatební koláč tu se vám, maminko, děkuju. A za vašeho Janka vděčný slůvko odkazuju. A já děkuju za Kordulku. Za nevěstu. Pro kterou jsem vážil dlouho cestu. A včil, páni muzikanti, hrajte až do samýho rána. Jdeme si pro tebe, Janku. Dlužíš nám práci za jednu buchtu. Půjdeš s náma. Na svatbě se nepospíchá. Pojďte, babičko, sedněte si a berte si jenom to nejlepší. A vy si taky berte, přece byste nedali nevěstě koši. Ale my... Jenom tento, Janka teda. Ne, jako tento. To ne, to teda ne. Jenom pro Janka, pro svý. Nejdřív ale ochutnejte našich domácích. Nevěsta je sama pekla. No, nenechte se od nevěsty prosit. Tož, jenom abych neurazil. No tak abych neurazil. Urazit to nechceme, to ne. To ne. Muzikanti, hrajte! Tak Janku, jdeme do lesa. Půjdu, to víte, že půjdu. Ale až vy tady odpracujete, co jste na svatbě snědli. Ale to nejde, Janku. My musíme zpátky do lesa. No my jsme uhlíři a v lese nám práce stojí. Čeho bychom tady pálili uhlí? No. To všecko přece bylo jenom tak, ne? Na svatbě bylo veselo. No tož, bratři, popřáli jsme a půjdeme. Půjdeme. A tož to teda ne. Jenom si tady pěkně pobuďte. Jak se na pořádnou svatbu sluší? Jeste, veselte se, pijte, ale po svatbě všecko pěkně odpracovat. Nebo hned na svatbě odtancovat. Na svatbě se radujeme, radujeme, tancujeme. Na svatbě je veselo, to aby se vědělo, že se taky pohledačí děvče, co má modrý oči, že tady s ním tancujou.
Třeba aj zabil, depák, zůstanu tak a nebudu nic dělat, aspoň nic nepokazím. Slyšíš, Kordulko? Prober se. Poledne je na krku a ty ještě nejseš ani oblečená. Co zas máte, maměnko? Co bych měla, práce čeká. Když si neuvaříme, nebudeme jíst. Zrovna jsem si myslela, že se vdávám. Měla jsem na sobě všecko nový. Zlatem a perlama vyšívaný. Jako nějaká kněžna. A jela jsem ve zlatým kočáře. A ženich vedle kočára na koni. To byl fešák. To já jsem zas podojila a nakrmila krávy, slepici jim nasypala, husy a kačiny vypustila k potoku. Práce a nic než samá práce. Myslíte vy, maminko, někdy na něco jinýho? Myslela bych, Kordulko. Ráda bych na jiný myslela, ale pro samý skákání kolem tebe a hospodářství. Nemám na to kdy. A to já, maminko, myslím. Furt myslím. Já si třeba představuju, jak se jednou vdám a budu mít muža a ten mě bude na rukách nosit. Kordulko moja sem, kordulko moja tam. Tak už dost. Až si takovýho ženicha seženeš, ať se o tebe stará. Ale v čem mě pomůžeš při vaření? Děvče, který neumí ani buchty napíct, se nikdy nevěst toho nestane. Tam je mouka a cukr, tam jsou vajíčka, máslo a tvaroh. Já musím ještě ke koni. A ty zatím připrav těsto. Ale maminko, že vy to tak ani nemyslíte. Vždyť vy jste taková šikovná. Práce vám pod rukama zrovna mizí, já bych vám to jenom kazila. Však se taky naučíš. Vždyť vy to všecko stačíte sama. Tož tak ty o mě myslíš? Tak mě dobře poslouchej, dceruško moja. Buď ty buchty napečeš, nebo ještě dneska půjdeš do světa. Naučit se práci! No ne... Těsto na buchty... Ale... Když já se tak akorát stačím oblíknout... Maminka mě pošle do světa. Celýho cizího a já v něm dozajista zabloudím. Ale nezabloudím. Já se vdám a muž se o mě bude starat. Co je ti? Co se stalo, Kordulko? Co plačeš? Pro svůj život ztracené, maminečko moja zlatá. Ztracený život? Já jsem si tak myslela, jak se vdám, že jistě budu mít děti. Vlasy mě zešedno, mladost se ztratí, nastane staroba. A nakonec, maminečko moja zlatá, nakonec aj umřu. A kde máš připravený těsto?
Tak se dobře podívej, Kordulko, jak se buchty dělají. Dostaneš pár na cestu a můžeš si jít toho ženicha hledat. Janku, stávě! Slyšíš? Stávat! Co je? Hoří? Hoří! A už aj dohořela. Moja trpělivost. Vždyť ty bys mě to ještě jedenkrát vyčtl, že jsem tě špatně vychovala. Tak, přesedat. Co? Mamo, vy mě chcete vozit na tragaču? Chcou? Janku, vem si mě. Nevemu. Nechci. Ale ty vezmeš, až se rozmyslíš, víš? Tož možná, že vemu. Tož na, vem si. Ale dali jsme si slovo. Tož já dali. Ty, Janku, dej mě hubičku. Čili když si mě budeš brát, tak už můžeš. Nedám. Nechci. Ale ty dáš. Tož. Teď máš. A včil, pojď, Janku. Ať si zas můžeme doma odpočinout. Janku. Snědl z buchty. Včil už jít musíš. Já jsem myslel, že bychom počkali, až pro mě přijede mama s tragačem. Tož ale, když myslíš, pojďme. No já, ale kam? Tam? Nebo tam? Tož z domu se jde tudy, tož já myslím, že dom musíme zas tam. Tož pojďme. Počkej. Už mě nechcou nít. Kolem samá hloština. Cesta nikde žádná. Ty, Kordulko, nemáš ještě buchtu? Nebo aspoň buchetku? Žaludek mě kručí. Nic mě neříkej, Janku, my jsme zabloudili. A večer máme na krku. No, pane... To si dám teda líbit. A co tak najedno, maměnko? Tak, přesedat. No. Tak, tady máš na cestu. Děkuju. A jedem. Mamo, to je motika. Co s tou motikou, kam mě to vezete? Na pole. Budeš dělat jako druzí. Mamo, ale to já neumím. Však se naučíš. Maměnko! To žízeň mám. Vytrávilo mě už taky. Mamo!
Maměnko! Neslyší. Bylo pořád řečí, až to okopeš, přinesu ti jídlo. A jsem okopal už všecko, kam až jsem motiko dosáhnul. Mamo! Včil už ani nekopnu. Tak. A hledám si ženicha. A ty se mě aj pozdáváš. Jak ti říkají? Nepovím, nechcu. Ale ty povíš, povíš, až se rozmyslíš. Však není žádnej spěch. Já jsem Janek. No vidíš, a je to. Tu máš, vem si. Děkuju. Mě říkají Kordulka. A co ty tu sedíš, Janku? Mě vyhnala maměnka do světa skrz lenost. Ale já si říkám, co? Vdám se. Ať za mě pracuje muž, ne? Neslyšíte, mamo? Krava bučí. Tož stáň, Janíčku, nanosí krmení a vody, já musím na pole. Vidíte, mamo, já vám to pořád říkám. Kdybyste ji odvázala, napase se sama. Ale Janíčku, teď ona by se nám zatolala. A kdo ví, možná aj ztratila. No a? Aspoň by vám ubilo práce, bez tak furt říkáte, že jí máte moc. Chlapče můj milé, ty by ses měl oženit, nebo z tebe celé život nic nebude. Já už na tu tvoju Lenoru nestačím. Já bych se aj oženil. Co o to? Ale kde vzít nevěstu? To musíš ven, chlapče, mezi chasu. A, to jsem byl předloni, žádnou jsem ani kvótkem oka nezahlídl, jenom samý děvčata od nás z dědiny. Tož já jdu ke kravce. A ty zatím staň z pece, pomůžeš mě na polu. No já. To se řekne, staň z pece. Já. Ta věžka. Člověka z toho málem chytá závrať. A jde pak. Ještě bych spadl. Mamo! Maměnko! Neslyší. Bylo pořád řečí, až to okopeš, přinesu ti jídlo. A jsem okopal už všecko, kam až jsem motiko dosáhnul.
čil už ani nekopnu. Tak. No, a hledám si ženicha. A ty se mě aj pozdáváš. Jak ti říkají? Nepovím, nechcu. Ale ty povíš, povíš, až se rozmyslíš. Však není žádnej spěch. Já jsem Janek. No vidíš, a je to. Tu máš, vem si. Děkuju. Mě říkají Kordulka. A co ty tu sedíš, Janku? Mě vyhnala mamněnka do světa skrz lenost. Ale já si říkám, co? Vdám se. Ať za mě pracuje muž, ne? Janku. Vem si mě. Nevemu. Nechci. Ale ty vezmeš, až se rozmyslíš, víš? Tož možná, že vemu. Tož na, vem si. Ale dali jsme si slovo. Tož já dali. Ty, Janku, dej mě hubičku. Čil, když si mě budeš brát, tak už můžeš. Nedám. Nechci. Ale ty dáš. Teď máš. Mám si ženicha. A ty se mě aj pozdáváš. Jak ti říkají? Nepovím, nechcu. Ale ty povíš, povíš, až se rozmyslíš. Však není žádnej spěch. Já jsem Janek. No vidíš, a je to. Tu máš, vem si. Děkuju. Mě říkají Kordulka. A co ty tu sedíš, Janku? Mě vyhnala mamněnka do světa skrz lenost. Ale já si říkám, co? Vdám se. Ať za mě pracuje muž, ne? Janku, vem si mě. Nevemu. Nechci. Ale ty vezmeš, až se rozmyslíš, víš? Tož možná, že vemu. Tož na, vem si. Ale dali jsme si slovo. Tož já dali. Ty, Janku, dej mě hubičku. Čil, když si mě budeš brát, tak už můžeš. Nedám. Nechci. Ale ty dáš. Teď máš. A včil, pojď, Janku, ať si zas můžeme doma odpočinout. Janku, snědl z buchty, včil už jít musíš. Já jsem
myslel, že bysme počkali, až pro mě přijede mama s tragačem. Tož ale, když myslíš, pojďme. No já, ale kam? Tam? Nebo tam? Tož z domu se jde tudy? Tak potoku. Práce a nic než samá práce. Myslíte vy, maminko, někdy na něco jinýho? Myslela bych, Kordulko. Ráda bych na jiný myslela, ale pro samý skákání kolem tebe a hospodářství. Mám na to kdy. A to já, maminko, myslím. Furt myslím. Já si třeba představuju, jak se jednou vdám a budu mít muža a ten mě bude na rukách nosit. Kordulko moja sem, kordulko moja tam. Tak už dost. Až si takovýho ženicha seženeš, ať se o tebe stará. Ale mami... Ale včel mě pomůžeš při vaření. Děvče, který neumí ani buchty napíct, se nikdy nevěstou nestane. Tam je mouka a cukr, tam jsou vajíčka, máslo a tvaroh. Já musím ještě ke koni. A ty zatím připrav těsto. Ale maminko, že vy to tak ani nemyslíte. Vždyť vy jste taková šikovná. Práce vám pod rukama zrovna mizí, já bych vám to jenom kazila. Však se taky naučíš. Vždyť vy to všecko stačíte sama. Tož tak ty o mě myslíš? Tak mě dobře poslouchej, dceruško moja. Buď ty buchty napečeš, nebo ještě dneska půjdeš do světa. Naučit se práci! No ne... Těsto na buchty. Ale... Když já se tak akorát stačím oblíknout. Maminka mě pošle do světa. Celýho cizího. A já v něm dozajista zabloudím. Ale nezabloudím. Já se vdám. A muž se o mě bude starat. Co je ti? Co se stalo, Kordulko? Co plačeš? Pro svůj život ztracené. Maminečko moja zlatá. Ztracený život? Já jsem si tak myslela, jak se vdám, že jistě budu mít děti. Vlasy mě zešedno, mladost se ztratí, nastane staroba. A nakonec, maminečko moja zlatá, nakonec aj umřu. A kde máš připravený těsto? Tak se dobře podívej. Co plačete, co se stalo? My tady věčně nebudeme. Děti nešťastný, kdo se o vás bude starat? Kdo vás bude živit? Jak kdo? Ruce máme zdraví, uživíme se sami. A o svatební koláče se taky starat nemusíte, napečuje sama. No. Cože? Co to povídáte? Tak dost už naříkání. Na pořádný svatbě má být vesel. Za svatební koláč tu se vám, maminko, děkuju. A za vašeho Janka vděčný slůvko odkazuju. A já děkuju za Kordulku. Za nevěstu. Pro kterou jsem vážil dlouho cestu. A včil, páni muzikanti, hrajte až do samýho rána. Jdeme si pro tebe, Janku. Dlužíš nám prácu za jednu buchtu. Půjdeš s náma. No,
Na svatbě se nepospíchá. Pojďte, babičko, sedněte si a berte si jenom to nejlepší. Děkuju. A vy si taky berte, přece byste nedali nevěstce koši. Ale my... Jenom tento, Janka teda. Ne, jako tento. To ne, to teda ne. Jenom pro Janka, prosví. Nejdřív ale ochutnejte našich domácích. Nevěsta je sama pekla. No. Nenechte se od nevěsty, prosím. Tož, jenom abych neurazil. No tak abych neurazil. Urazit to nechceme, to ne. Muzikanti, hrajete! Tak Janku, jdeme do lesa. Budu, to víte, že půjdu, ale až vy tady odpracujete, co jste na svatbě snědli. Ale to není, Janku. My musíme zpátky do lesa. No my jsme uhlíři a v lese nám práce stojí. Čeho bychom tady pálili uhlí? No. To všecko přece bylo jenom tak, ne? No. Na svatbě bylo veselo. No tož, bratři, popřáli jsme a půjdeme. Budeme. A tož to teda ne. Jenom si tady pěkně pobuďte. Jak se na pořádnou svatbu sluší? Jeste, veselte se, pijte, ale po svatbě všecko pěkně odpracovat. Nebo hned na svatbě odtancovat. Na svatbě se radujeme, radujeme, tancujeme, na svatbě je veselo, to aby se vědělo, že se taky pohle točí děvče, co má modrý. No já, to se řekne, staň specne. Já! To víš, člověka z toho málem chytá závrať. A nepak. Ještě bych spadl, něco rozbil a sebe třeba aj zabil. Depak. Zůstanu tak. A nebudu nic dělat. Aspoň nic nepokazím. Slyšíš, Kordulko? Prober se. Poledne je na krku a ty ještě nejseš ani oblečená. Co zas máte, maměnko? Co bych měla, práce čeká. Když si neuvaříme, nebudeme jíst. Zrovna jsem si myslela, že se vdávám. Měla jsem na sobě všecko nový. Zlatem a perlama vyšívaný. Jako nějaká kněžna. A jela jsem ve zlatým kočáře. A ženich vedle kočára na koni. To byl fešák. To já jsem zas podojila a nakrmila krávy, slepici jim nasypala, husy a kačiny vypustila k potoku. Práce a nic než samá práce. Myslíte vy, maminko, někdy na něco jinýho? Myslela bych, Kordulko. Ráda bych na jiný myslela, ale pro samý skákání kolem tebe a hospodářství. Nemám na to kdy. A to já, maminko, myslím. Furt myslím. Já si třeba představuju, jak se jednou vdám a budu mít muža a ten mě bude na rukách nosit. Kordulko moja sem, kordulko moja tam. Tak už dost. Až si takovýho ženicha seženeš, ať se o tebe stará. Ale včel mě pomůžeš při vaření. Děvče, který neumí ani buchty napíct, se nikdy nevěstou nestane. Tam je mouka a cukr, tam jsou vajíčka, máslo a tvaroh. Já musím ještě ke koni. A ty zatím připrav těsto. Ale maminko, že vy to tak ani nemyslíte. Vždyť vy jste taková šikovná. Práce vám pod rukama zrovna mizí, já bych vám to jenom kazila. Však se taky neumí. Tak. A kam pak, kamaráde? Tak to by u nás nešlo. Přijít, nechat se nakrmit a ještě se nám vysmát. To ne, já vám za to pohoštění pěkně děkuju. Co spojedl?
To musíš odpracovat. Lidi dobří, já tady nemůžu zůstat. Co by tomu řekla Kordulka, dali jsme si spolu slovo. A mamněnka, ta má jenom mě. A hýbaj do práce. Prosím vás, prosím. Bodeta? Já. A kde mám začít? Pojď. Až naplníš uhlím všecky ty pytle, budeš mět odpracovaný. Tož já. Zrovna jsem ji hledal. Což se do toho budu muset pustit. Jináč mě z toho lesa do zajista nepustí ho. Janku? Což já? Janku? Já. Janku? Lišky tě utrápily. Už tě tě... Na svatbě se radujeme, švartujeme, tancujeme. Na svatbě je veselo, to aby se vědělo, že se taky pohle točí děvče, co má modrý oči, že tady s ním tancujou. Všetci, co se radujou, že se taky pohle točí děvče, co má modrý oči, že tady s ním tancujou. Třeba aj zabil, depách.
zůstanu tak. A nebudu nic dělat. Aspoň nic nepokazím. Slyšíš, Kordulko? Celýho cizího. A já v něm dozajista zabloudím. Ale nezabloudím. Já se vdám a muž se o mě bude starat. Co je ti? Co se stalo, Kordulko? Co plačeš? Pro svůj život ztracené, maminečko moja zlatá. Ztracený život? Já jsem si tak myslela, jak se vdám, že jistě budu mít děti. Vlasy mě zešedno, mladost se ztratí, nastane staroba. A nakonec, maminečko moja zlatá, nakonec aj umřu. A kde máš připravený těsto? Tak se dobře podívej, Kordulko, jak se buchty dělají. Dostaneš pár na cestu a můžeš si jít toho ženicha hledat. Slyšíš? Vstávat! Co je? Hoří? Hoří! Já. A už aj dohořela. Moja trpělivost. Vždyť ty bys mě to ještě jedenkrát vyčtl, že jsem tě špatně vychovala. Tak, přesedat. Co? Mamo, vy mě chcete vozit na tragaču? Chcou? Janku, vem si mě. Nevemu. Nechci. Ale ty vezmeš. Až se rozmyslíš, víš? Tož možná, že vemu. Tož na, vem si. Ale dali jsme si slovo. Tož já dali. Ty, Janku. Lidi dobří. A co jsi myslel, strašidla? Já jsem zabloudil v lese. Kordulku jsem ztratil kdesi v hoštině. A od včerejška jsem nejedl. A který pak ty jsi? Jak ti říkají? Janek. Tak Janek. No. Lidi dobří. Podarujte mě něco dobrýho k jídlu. Podarovat? Já se hlady nemůžu hnout z místa. To víš, že tě nakrmíme, Janku. Žádný strach, Janku. U nás se dobře najíš. Naša mama, to je nějaká kukaska. Tak, tu máš. Vypadáš na silného chlapíka. No nenech se povízet. Jo. Chudná, Janku? No, já. Po takový noci v lese. Já už jsem takový posnídání nečekal.
Chodíš světem, Janku. Pověz, co je novýho? Co jsi zažil neobyčejnýho? To víš, my jsme tady zarytí jak krtci. Z lesa se nedostaneme jak je rok dlouhé. Tož... povím, co vím. Třeba... jak jsem... měl takové hlad, až mě krutilo v břuchu. Cože? No? Je vidět, že jsi veselý chlapík. No, nevím, co je veselýho na prázdným žaludku. Tož nenech se popíset, Janku, a povíde. Tož co bych vám ještě řekl? Třeba, jak jsem lezl na strom. No, anebo jak mě bolely nohy. Tož ty si z nás ještě budeš dělat blázny? Tož to ne. To ne, já pěkně děkuju. Já už zase musím jít. Tak. A kam pak, kamaráde? Tak to by u nás nešlo. Přijít, nechat se nakrmit a ještě se nám vysmát. To ne, já vám za to pohoštění pěkně děkuju. Co jsi pojedl, to musíš odpracovat. Lidi dobří, já tady nemůžu zůstat. Co by tomu řekla Kordulka, dali jsme si spolu slovo. A maměnka, ta má jenom mě. A hybaj do práce. Prosím vás, prosím. Bodeta? Já... A kde mám začít? Pojď. Až naplníš uhlí. Nejdřív ale ochutnejte našich domácích. Nevěsta je sama pekla. Nenechte se od nevěsty prosit. Tož, jenom abych neurazil. No tak abych neurazil. Urazit to nechceme, to ne. Muzikanti, hrajte! Tak Janku, jdeme do lesa. Budu. To víte, že půjdu, ale až vy tady odpracujete, co jste na svatbě snědli. Ale to není, Janku. My musíme zpátky do lesa. No my jsme uhlíři a v lese nám práce stojí. Čeho bychom tady pálili uhlí? No. To všecko přece bylo jenom tak, ne? No. Na svatbě bylo veselo. No tož, bratři, popřáli jsme a půjdeme. Budeme. A tož to teda ne. Jenom si tady pěkně pobuďte. Jak se na pořádnou svatbu sluší? Jeste, veselte se, pijte, ale po svatbě... všecko pěkně odpracovat. Nebo hned na svatbě odtancovat. Na svatbě se radujeme, radujeme, tancujeme, na svatbě je veselo, to aby se vědělo, že se taky pohle točí děvče, co má modrý oči, že tady s ním tancujou, všetci, co se Dobře, podívej, Kordulko, jak se buchty dělají. Dostaneš pár na cestu a můžeš si jít toho ženicha hledat.
Janku, stávě! Slyšíš? Stávat! Co je? Hoří? Hoří! A už aj dohořela. Moja trpělivost. Vždyť ty bys mě to ještě jedenkrát vyčtl, že jsem tě špatně vychovala. Tak přesedat. Co? Mamo, vy mě chcete vozit na tragaču? Chcou? No, pane, to si dám teda líbit. A co tak najednou, maměnko? Tak přesedat. No. Tak, tady máš na cestu. Děkuju. A jedem. Mamo, to je motika. Co s tou motikou, kam mě to vezete? Na pole, budeš dělat jako druzí. Mamo, ale to já neumím. Však se naučíš. Maměnko! Žízeň mám, vytrávilo mě už taky. Mamo! Maměnko! Neslyší. Bylo pořád řečí, až to okopeš, přinesu ti jídlo. A jsem okopal už všecko, kam až jsem motiko dosáhnul. Mamo! Včil už ani nekopnu. Tak. Jdu a hledám si ženicha. A já si třeba představuju, jak se jednou vdám a budu mít muža a ten mě bude na rukách nosit. Kordulko moja sem, kordulko moja tam. Tak už dost. Až si takovýho ženicha seženeš, ať se o tebe stará. Ale mám... Ale včel mě pomůžeš při vaření. Děvče, který neumí ani buchty napíct, se nikdy nevěstou nestane. Tam je mouka, cukr, tam jsou vajíčka, máslo a tvaroh. Já musím ještě ke koni. A ty zatím připrav těsto. Ale maminko, že vy to tak ani nemyslíte. Vždyť vy jste taková šikovná. Práce vám pod rukama zrovna mizí, abych vám to jenom kazila. Však se taky naučíš. Vždyť vy to všecko stačíte sama. Tož tak ty o mě myslíš? Tak mě dobře poslouchej, dceruško moja. Buď ty buchty napečeš, nebo ještě dneska půjdeš do světa. Naučit se práci! No ne... Těsto na buchty... Ale... Když já se tak akorát stačím oblíknout... Maminka mě pošle do světa. Celýho cizího a já v něm dozajista zabloudím. Ale nezabloudím. Já se vdám a muž se o mě bude starat. Co je ti? Co se stalo, Kordulko? Co plačeš? Pro svůj život ztracené, maminečko moja zlatá. Ztracený život? Já jsem si tak myslela, jak se vdám, že jistě budu mít děti.
Vlasy mě zešedno, mladost se ztratí, nastane staroba. A nakonec, maminečko moja zlatá, nakonec aj umřu. A kde máš připravený těsto? Tak se dobře podívej, Kordulko, jak se buchty dělají. Dostaneš pár na cestu a můžeš si jít toho ženicha hledat.